Takže ahoj lidi, mé jméno je Tomáš a vás vítám u dalšího z českých tutoriálů. Dneska, jako jste si mohli všimnout, máme tady hru Project Cars. Určitě si právě říkáte, co na to budeme potřebovat. Budeme na to potřebovat pouze microtorrent a poté samotnou hru. Na microtorrent i na samotnou hru budete mít odkaz v popisku videjka. Microtorrent si stáhnete a nainstalujete. Poté už se přesuneme k této hře. Ten odkaz nemusí být funkční, neručím za jeho funkčnost. Proto my si ukážeme tuhle cestu, jak se k němu dostat. Jsme na stránkách piratbay.cr, kde jsme si do vyhledávače zadali Project Cars a poté už pouze klikneme na tento magnet u Project Cars PC Full Game Plus DLC na Steam od uživatele Ovoudě Kraj. Tak. No, vypadá to, že ještě jednou. V tuto chvíli by se vám měla vyobrazit tabulka ve vašem microtorrentu, který vy jste si úspěšně stáhli a nainstalovali. Mně se tady neobrazí, protože už mám stáhlý. Vy si tam pouze zvolíte vaši lokaci, kam si chcete soubor uložit a poté už si ho pouze stáhnete. Budete zde mít tyto soubory, kde vy si spustíte tento soubor aplikace Part 1 a poté už necháte pouze vyextrahovat a nainstalovat vše, co je potřebné. A díky tomu vy máte funkční hru Play Project Cars, teda Project Cars bez Play. Užijte si hru, neváhejte stisknout like nebo dislike v případě funkčnosti či nefunkčnosti, abyste dali ostatním vědět, jestli tento tutoriál za něco stojí. A já se na vás budu těšit někdy s nějakým dalším, takže zatím a čau čau.